Papír, Jaký papír, vole, vem si jeden. Papír. To za to stojí za hovno, nějaké pískání, vole. Mně to stačí, dej. Chlapi si prosím vás můžete držet kurva hubu. Já už nemám silu, aby vám to řekl jako česky. Anglicky. Jako na vás. On kurva s váma se nejde domluvit. Do you speak English? Sorry! Já vás teda nechci vidět nikoho, už máte to na nervy. Ale došel vám čas, 3, 2, 1, Ale to máš smolu, protože já bych to Valdo. Jo, 10 sekund na rozmýšlel, vole, vy tady domluváte. Kartu. A tak to je to. 2, 3, Konec. nevím. Žluté, jo? 6, Vezmu ten hlas, já jsem úplně v piči z toho, já už nemám sílu. 9. Svěř se, tabu. Já se vám vysvěřím. Svěř se na kameru. Já jsem na sebe tvrdý. Řekni, co si Slovensky. Co vidím v zrcadle? Řekni. Silu! Hrdost a pořádného chlapa! Ne, co si teďka myslíš? To mi můžeš čurák, ale co si teďka myslíš? Já si nemyslím. Já jsem hodný chlapec, Jinak bych to nekreslil. vyrovnaný samozřejmě, který prostě všechno tady unese. Celou chatu prostě unese z moje spolku. Deska, dřevěná deska. Ne tak všechno, co bych vám asi řekl. Deska, to, sup.